Mandlový polibek, cupcakey od 12 měsíčků, dýňové brownies nebo arktický ráj. Už jen samotné názvy vybraných pochutin, kterými se prezentovali studenti gymnázia Jakuba Škody v soutěži Peče celá škola, dokázali zamotat nejen hlavy, ale i chuťové pohárky nejednoho porotce. Kritéria jsou rozhodně chuť, také vzhled, hodnotíme také pracnost a navíc originalitu. Je tam ta originalita dělaná i jako prezentace, jakým způsobem ten výrobek prezentují žáci, kteří ho vytvářeli, vyráběli, pekli. Připravili jsme si dort s názvem Perníčková extáze. Celkově nám to zabralo 5 hodin připravit. A vybrali jsme si to asi z jednoho prostého důvodu, že se blíží Vánoce, tak jsme chtěli zakomentovat perníčkové koření do nějakého receptu. Sachrův dort jsem si vybral především, protože v dětství to byl můj nejoblíbenější dezert. Chtěl jsem ho vždy na narozeniny a mám k němu velký citový vztah. Je to tvůj první výtvor, první pokus? Sachr dělám dnes poprvé, ano. My jsme si připravili lotusové cupcakey a trvalo to docela dlouho, hlavně kvůli tomu zdobení, jinak to nebylo nějak moc náročné. Je to vlastně plněné ještě lotuskovou pomazánkou a ozdobené tvarohovým krémem. Vybrat nejlepší cukrářský nebo pekařský výrobek tak nebylo vůbec snadné. Navíc organizátoři soutěže nepočítali s tak velkým zájmem soutěžících. Na začátku jsme si říkali, že nebude velký zájem, takže jsme se rozhodli pro jednu kategorii. Ale přihlašovalo se nám víc a víc studentů, dvojic, ptali se, jestli můžou být i dvojice, takže nakonec máme 4 kategorie, dvojce, jednotlivci a pro vyšší a nižší gymnázium. Je řádově kolem 80 soutěžících a každou kategorii hodnotí 5členná porota. V té 5členné porotě je někdo z vedení školy, takže třeba pan ředitel, pan zástupce, paní sekretářka a pan školník. Potom máme jednoho vyučujícího a 3 studenty. Takže je tam nějaký konsenzus, ale složité pro porotce, který má cukrový rád, jako mě je to velmi složité. Za mě oceňuji hrozně moc vůbec tu snahu studentů, jestli do toho zapojí. A tohle je za mě asi největší bonus celé téhleté akce. Původní nápad na akci měla Američanka Elise, která je tady na jakémsi výměnném pobytu. My jsme si řekli, že je to velmi zajímavý nápad a pokusili jsme se ho zrealizovat. A původně z takové pouhé přehlídky cukroví, kde každý jí a každý dává, se stala pekařská soutěž inspirovaná četnými pekařskými soutěžemi po republice. A řekl bych, že je to docela velký úspěch, i když organizačně to byl docela, jak se říká, záhul. Jako při každé soutěži získali ti nejlepší ceny, ale ze soutěžního klání nikdo neodešel s prázdnou. Pro každého soutěžícího máme jednu malou drobnost a pro vítěze máme knížky z recepty. Z toho jedny jsou knížky od paní Kinslerové, která právě vyhrála soutěž Peče celá země a byla tak ochotná, že nám ji i podepsala. Potom tam máme nějaké čepice s logem školy a termolahve. Kdo nakonec v soutěži zvítězil, není až tak důležité. Daleko větší význam má účast tak velkého množství studentů, včetně nasazení pořadatelského týmu, což ocenil i ředitel gymnázia Jan Raška.